A je tam. Teď je to otočil, já bych se stříkl. Fotka, chytě a půjď. Tak máme tady, jestli teda 140, 149. Kolik má ty vole? Toho vádu. Krásný zvíře. Jo, kolem těch 18 má. Tak budeš jako na zelenině si udělat. Se nabral bord. Nebyl. Už se očistil. A je pryč.